je to našlápnutý, já jsem našlápnutý, vy jste našlápnutý, my jsme našlápnutý a pojďme to spolu našlápnout. Dneska ochutnáme něco, co tady ještě nebylo. Něco, co jsem sám ještě neochutnal a spousta lidí taky určitě neochutnala. Něco, co je starší než průměrný věk diváků na TikToku. Něco, co stojí tady vedle mě. Něco, co teďka objevil někdo ve sklepě. Ano, je to zavařenina, která je stará spoustu let. Tato je třeba proštípnutá z roku 1980. To je hrůza. To je kolik? 42 let, počítám dobře. Ano, 42 let je stará tato švestkový kompot. I kdyby to nebylo originální balení, tak díle krok potom by to nikdo nezavařil a určitě by nebyla tak kvalitní ta etiketa na tom. Takže maximálně plus minus další rok, k tomu je to zavařený. Ale je mi trošku líto otevírat tohleto, protože to je prostě pěkný. Odchutnáme něco trošku novějšího. Ochutnáme jenom zavařeninu z roku 1992, protože je to příhodné, protože je to letos přesně 30 let starý, což se mi líbí mnohem víc. A jak mě všichni určitě znáte, já jsem milovník starého jídla. Pokud jogurt není v lednici prošlý aspoň půl roku, tak mě nechutná, já si ho prostě nevychutnám. Takže tohle bude chuťovka, to já si vychutnám. To bude něco jako 200 let starý koňáček. To bude pecka. Teda pecek tam v tom bude určitě taky spoustu. A ty všechny vypliveme na sousedovi psi. Já to půjdu pomalu nějak asi otevřít. Tady ty si pamatuju ještě z dětství, tyhle ty uzávěry, to se otevíralo desetníkem. Škoda, že nemám desetník. Ty vlastně půjdu hledat desetník tady, ale žádný asi nemám. Kdybych to otevřel Torinovým mečem. Wow, to by bylo hustý. Počkej, to bude dobrý, já to otevřu Torinovým mečem. Tohle nevím, jestli je teda úplně ideální otvírač na konzervy starý nebo na starý zavařeniny. To ne, tyho bych to omylem neotevřel, to bych to omylem musel sníst. Tohle. Není to šroubovací, že ne? Ne, to jsou takový ty odchlípávačky starý, to je jak stará klasika odchlípávací. Oj, už to sičí. A už jsem pod tím. No, to stejně do tohle, že si nikdo nikdy zavařovat nebude. Zatím nic moc necítím. Vůně se zatím nedostavila, asi ještě na dovolený nebo v Brně. Kurdy párek, teď jsem to tady vystříkal, jsem celý politej. To jsem nedomyslel. To je nějaký destilát. Tak počkat, než se do toho pustíme, se tady otřu, protože tohle pecko to tady vystříkalo jak nějaká herečka oblíbená. Musí smrdit jak stará zavařenina. A to hrozně zajímavou konzistenci. Tady to vypadá, když tady ho poubrl, teda je hrozný. Pokračujeme. Je to tady teda postříkaný, jak kdybych tady dělal nějaký orgie. Voní to jak nějaký alkohol, hrozně mi to připomíná, jaký alkohol. Jaký? Sakra, co to je? Nějaká medovina nebo něco takového? Možná, že nějaká medovina. Talířek, abych se nepokapal. To jsem ale chytrák. Tak jo. To je hodně hustý, toto je tekutina. No tak je to není moc vidět. Ale je to jako by hustší než normální voda nebo lák z okurek. Tak se ukáž. Je ono to dobrý. Ono se to normálně úplně rozpadá. Ale to člověk jenom vezme a do pusy je. Dle mě to už je v nějakém stádiu rozkladu, protože jenom to vezmu do pusy a úplně se to rozpadá na kousíčky. Prostě to je taková patrtička. A jestli mi z toho chce kašlat. Měl jsem si tady vzít ještě rum na zapití. Musím se šáhnout za sebe. No ale šmakuje mi to, abych to snad snědl celý. 30 let a chutná to líp než včera. Když včera se budeme mít jako zítra. Normálně. Pak to vůbec nechutná špatně. Ale vůbec nepoznám, co to je za plody. Jestli to jsou třešně, višně. Vůbec. Prostě nějaký plod, no. Je to jako hodně svařený. Řekl bych, že to budou minuta, hodina napětí. Nevím, prostě je to něco to je. Já vůbec nevím co. Je to strašně dobrý. Ne, je to dobrý. Fakt mi to šmakuje normálně, to tady hele. S ním to celý.
teď jsem normálně snědl 3 najednou. A to člověk nemusí koukat, protože to je dobrý pro lidi, co nemají zuby. Jažeš, to je dobrý nápad. Já už chápu, proč to mají ty chodci vždycky doma. Proč to nejedli, oni si to nechávají na důchod. Jaž, já to teď někou snět. Protože to prostě člověk tak vezme do pusy. Takhle. To na řičku. Ani nepotřebuji zuby, to se prostě rozpustí. Já bych to schválně zkusil vzít do ruky, jestli to bude vidět. To je schválně, hele, jak chutná vůbec ta samotná tekutina. To je hodně rosolu, vidíte? To je jak takový rosolek v tom trošku je. Málo tekutiny, hodně rosolu. Sulcík takový trošku už. Protože podle mě, když se na to koukám, tak jako... Když to přelejvám. Tak to teče tak jako napůl, je to trošku jako hodně tekutý med. To je fakt tipný. Fruta NP Brno Závod, Miroslav. Normálně tahleta sklenice stála 4,60. To bylo hodně drahá, to by si člověk mohl koupit normálně 2-3 piva, že jo, tehdy. V 80. letech mohla stát Plzeň celé 2 koruny. Tak 2 piva, 2 Plzně úplně s klidem. Buď jednou takovou krásnou švestkovou konzervu, nebo Plzínky 2. Tak co byste volili, Plzeň? Nebo švestkový kompot? Ale myslím, že ty Plzně by vám nevydržely dalších 40 let teda. Ale jo, tak jste ústý. V tom sklípku je jako vaječňák z 80. let, takže... A zase někde jinde jsem taky viděl Božku z 90. let, ale nevím, jestli zrovna Božku z 90. let stojí za toho ochutnat. No ale tohle asi spapám. Normálně dneska hele večeře je jasná. Nemusím nic pepit zavařit. Sním si tady pěkně kompot. Tohle je hlavně určitě hodně protiinflační kompot. Kam se hrabe Bitcoin? To se nedá srovnat. Takže jsem zvědavý, jo, teď to sním a zítra se brutálně podělám. To bude teda výplach mozku doslova. Zvědavý, jestli zítra dojdu do práce. Kdo si myslí, že jsem potom došel do práce? A kdo si myslí, že ne? Teď mi to napište do komentářů. Děkuji. A když už jsme u toho, tak mi napište do komentářů něco pěkného a rovnou mě sledujte na Twitteru, na Instagramu, na TikToku a na YouTube. Děkuji všem. A dejte si taky dobrý kompot. Ale to je hrozná ňamka. Chtěl jsem to ochutnat s někým dalším, že by se nás to dalo víc, ale všichni jako měli trošku strach z toho. Už trochu cítím jako vnitřní útrobě, jak mi to tam asi kvaší znovu. Ono podle mě už to kvasení je. Taky jsem slyšel, že se z kompotu dělají výborné pálenky, kompotovice. Schválně, to mě zajímalo, jestli tohle už pomalu není kompotovice. A protože začíná být trochu opilej potom. Normálně mi to stoupá do hlavy, podle mě to už vykvasilo. Mám pocit, že kdybych se dal panáka nějaký tí višňovice. Je to krásné. Jak se to leskne. Ňami, ňami. Schválně, napiju se. Normálně, hele, kam se hlábe nějaký kapy, palpy a tyhle věci, jak jsou tam takový ty kousky toho v tom džusu, tak tohle je podle mě jeden velký kousek. To je kvalitní rosol. Normálně, Ozák by prostě měl radost, že tady má sulc. Není to dobré. Já bych to dojet, ale malinko se bojím, co to se mnou zítra udělá. Takže se dám ještě trošku, dám si to tady místo večeře. No. A uvidíme. Hodím v tom report, buď umřu nebo ne. Tady zadrbanej, ty. Jako včera, když jsem hledal inspiraci na video, který budeme natáčet příště. Inspiraci jsem nenašel. Takže můžu usoudit, že to je kvalitní, že to je jedlý, takže jestli to máte doma. A nebojte se, že se otrávíte a možná potom umřete. Zkuste to ochutnat. A já uvidím, jestli potom umřu. Možná potom neumřu. A když potom neumřu, tak třeba za dalších 20 let ochutnám tohle, protože tomu už bude přes 50. A to už bude zajímavý. Takže tohle si schovám a těším se na švestky. Ježiš, to je tak krásný. Já, šmaré, už mám na ně chuť teď. Ha, tak už, abych si je šel otevřít pomalu. Tam si musím jít vyprat všechno, protože to vypadá, když to tady někdo zeblil celý, ježišmarja, to je... Možná to tady zeblil potom ještě já. Končím. Jsou ale dobrý nápady.